Ahoj děti, strana označená v dvě je zakončena pátým cvičením. Opět cvičení, které jistě zvládnete samostatně. Prosím, přečtěte si zadání, přerušte video a vraťte se, protože si řešení porovnáme. Dejte se do práce, držím vám palce. Děkuji. Jak znělo zadání, přečti a vyber. Dobře, přečtu. Iva nese. Sovu, vosu, páva. Takže vím, že tohle je. Iva nese, to je tady, a co pak to nese? A vyberu. No, je to sova, takže to je napsáno tady. Iva nese sovu. Druhý obrázek. Nejdříve přečtu. Ivo víta. Výběr je. Evu otu aju. Tohle je ivo. A víta. Vidím, že je to chlapec. Evu, Eva, dívčí jméno. Otu, Otá, to je chlapecké, to by šlo, ale pro jistotu ještě to poslední. Aju, Aja, Alena, hm. to je dívčí jméno. Takže Otu, kontrola, svítíme zeleně, můžeme si přečíst. Iva nese sovu. Ivo vítá Otu. Zvládli jste to? Výborně, velká gratulace!